Vítejte u další hry Vesuba proti Absolute Legends. Absolute Legends jsou asi jedním z těch největších překvapení momentálně v celé zemí lize. Proti nim ale nastoupí dlouhodobá československá jednička v podobě Estoby. Mám se, klidně horna. Můžeme hledat pěkné kretko. Vidíme, že rotuju tam první. Ještě Kindred nemá účku, Můžeme fight. Hej, sorry. Těžko má, jak nemá flashka. Hej, buď. Dělám se se mnou tady, pojď se mnou. Já vím. Můžeme. Labanka se dělá. Labanka má málo života. Ok, učku. Nechoď na rovný. First target. Hrajte solo celou dobu. Já mám furt stun, ale solo, můžem tady solo hrát. Jo, můžem hrát solo. Poukačo. 20 na sidech i na midu. Dělám se na observe. Hrajte se solo, máme Ečko zabit. Výborná práce od Bobista a Esuba, který vyhrává další zápas, když si spraví tu bod a půjdou na skóre 4-1.